Ahoj lidi, vítám vás u mýho prvního dílu u videa Jak na to. Prvně si něco ukážem a pak budeme teprve si o tomhle pohovořit. No a prvně si stáhneme program na natáčení, abyste mohli natáčet i vy a mohli byste být taky velkým let's playerem. Jako je třeba Minecrafták a takhle. No, ten ani ne, spíš Gogo. No, tak... Gogo rovná se kofa. Gogo rovná se kofa. Takže, co jsem to chtěl, no? Takže si napíšeme stránku Bandicam. Ten je podle mě nejlepší program na natáčení. Jako, já přes něj natáčím. Ale tak sakra funguje. No a třeba potom jako jsou i jiný. Tak snad mě to najde tady. Stačí prostě vyhledat Bandicam. Nebo můžete kliknout to, co budu mít v popisku videa. Jen chci říct, že třeba nějaký hry, které se vám teďka trochu sekají, tak s tím Bandicamem se vám budou sekat to trochu víc. Neřekl bych o trochu. O trochu víc, no. A Neřekl bych o trošku, řekl bych o trochu víc. o trochu víc teda. No a potom teda si otevřeme... Potom si otevřeme teda stránku, tu Bandicam. Tak zalesa kryš. No. Vidíte, jak poslouchá hezky. Český nejlepší program pro záznamy her, plochy a videa. Teď už se to načítá. Jak jsem říkal, mě to ten počítač zpomaluje, mě se trochu víc laguje. No tak teďka se mě bude lagovat ještě víc. Natáčíme už 2 minuty, to se hodlá napít, tak. No, dobrota. No takže když si sjedete dolů, tak tam máte dovline vlevo. Sakra, co se stalo? To se resetovalo, zrovna teď se to musí resetovat. Omlouvám se za resetování, já to stopnu a potom. Tak trvalo to 2 minuty, ale doresetovalo se to. Když dáme dovline off, no tak se vám tady objeví tabulka. Tam dáte stáhnout. Jo. Potom se vám teda stáhne takovej program. Tam to všechno odsouhlasíte, napíšete upgrade. Potom to v pohodě můžete odkřížknout. Křížkem takhle. A potom křížkem takhle. Dobrý den. Jo? Tam u našich A takhle. A máme tu úplně... Teda. Potom tady se vám objeví možná na stáhnutí. Tam dáte I great, nebo když si to dáte na češtinu souhlasím a bla bla bla. Všechno to souhlasíte, potom si vyberete, kam to chcete stáhnout, doporučuji na plochu. A potom se vám tam objeví taková tabulka.
hned to bude. No takováhle. A tady si dáte hnedka, kam chcete, aby se vám vaše videa nahrávaly. Můžete si tady udělat speciální složku, to záleží na vás. Potom důležitý, jak dlouho chcete natáčet. Já jsem myslel, že to bude jak 15 minut, tak jsem si sem dal 15. Někdy to může být samozřejmě, jakože ono to někdy nemusí fungovat. Že? Takže potom, když si dáte možnosti, tak si dajte vybrané ploše a když chcete natáčet celou plochu, no tak prvně se vám objeví tady tohle, takhle, uprostřed někde. A vy musíte dát tady tohle a potom to máte na celý ploše, můžete si to někam odsunout. A co tady máme dál, ještě v tom bandikamu. Jak teďka si ukážeme, jak s ním vlastně zacházet. No, je jistý, že s ním musíme zacházet opatrně. To ví každý. Ale, no, a potom, když si dáte video, tak tady máte, kdy se to startuje, můžete si vybrat, já to mám na F2. A potom, když chcete si to pauzovat, ale to nemusíte, protože to máte tady vlastně, jo. Schválně ukážu. Třeba můžete to pauznout a potom se vám tam najednou objeví internet, třeba jako kouzlo si můžete hrát, že kouzlíte. Jo? Potom, co tam máme? Třeba ještě, no třeba snímek, to ani moc důležitý není, o programu a takhle. A to je asi z tohohle videa vše, ne, vlastně není, ještě si o tom budeme povídat. A teďka se vrátím za chvíli. No tak zase jsem tu zpět. Kamarád. Něco tam blbě kliklo. No tak. A teď si o tom budeme povídat, jestli se nám to ještě dneska načtete na obrázek. Protože bez obrázku to samozřejmě nejde. Hovno. Víte, jak Gogoman říká šiška? No tak já místo toho budu někdy náhodně říkat hovno. A kdo mě první napíše do komentů, slyšel jsem to, no tak bude zveřejněn v mým videu. Jeho účet a budu o něm diskutovat. A tohle zatím bude o tomhle, když řeknu hovno. To jsem dneska řekl 2krát, takže dneska se to už počítá, takže hovno. No, tak to je no. No, potom tady máme teda ahoj, jak na tom, no. A tohle budu mít ani na konci. A teda budou to různé videa, jak na co. Bude se to jmenovat jak na to. Třeba potom ještě tam bude něco dílená, blablabla. Ale když tam bude díl, nevím, třeba jak na to vyzrat, tak to bude nějaký speciální díl o těch výhercích třeba, jo? A takhle. No, to je zatím skoro vše, ale ještě nevím, co bych vám měl o tomhle říct. Všechno najdete dole, jak se tomu říká, prostě pod komentem. A říkám vám, že na té stránce nemůžete dostat virus, protože je to nesmysl, ale třeba když si to takhle stáhnete přes ulož to, tak třeba jako tam jsou fakt vadný viry. Jo? Ale lepší je to fakt takhle. A to bude asi vše, jen se s vámi rozloučím. Ahoj. A ještě jsem chtěl něco říct. Podle mě to bude hovno. No a teďka se s vámi loučím. Ahoj.
a hovínko z hovínka.